Dobrý den, vážení diváci. Na Dačické televizi startuje aktuální zpravodajská relace a taky tentokrát vám můžu slíbit aktuality, zajímavosti i tipy z města první kostky cukru na světě. Z Jindřichohradeckého Očka vyjel mobilní očkovací tým, který zamířil do sociálních zařízení v Dačicích, aby tam naočkoval seniory. Ti by se jinak museli sami dopravit do vakcinačního centra v Jindřichově Hradci, a to někteří z nich nejsou schopni zvládnout. Tímto se jim tedy celý očkovací proces ulehčil. Minulý čtvrtek zavítal do domu s pečovatelskou službou v Dačicích mobilní očkovací tým, aby proti koronaviru naočkoval místní seniory. Těm se díky tomu průběh vakcinace usnadnil a nemusí sami jezdit do očkovacího centra. K dnešnímu dni probíhá v domě s pečovatelskou službou v Dačicích očkování seniorů nad 80 a 70 let a došlo tak ve spolupráci s hygienou, s městem Dačice a vlastně s pečovatelskou službou Ledax. Naočkováno bylo 55 obyvatel domu s pečovatelskou službou a k tomu ještě 18 zaměstnanců Ledaxu. Někteří obyvatelé domu s pečovatelskou službou jsou již ve spolupráci s rodinou na očkování, protože jsou starší 80 let a ty už měli možnost vlastně si zajistit očkování po vlastní režii. Do pečovatelského domu v Dačicích přijel tým z Jindřichohradeckého Očka, který tvořil vedoucí lékař a dva medici. Dneska je to první místo, kde očkujeme. V Dačicích máme v plánu tedy zde, kde jsme, dům s pečovatelskou službou. Potom pojedeme ještě do LDNky a do domova seniorů. Přijeli jsme, mám tady k dispozici dva mediky z Hradce Králové a já jako lékař, takže ve třech lidech zajišťujeme tady ten tým výjezdní. Seniori v Dačicích dostali vakcínu značky Pfizer a za 4 týdny na začátku dubna je čeká přeočkování. Zatím všechno probíhá bez komplikací. Máme tady super zázemí, takže jsme si to tady krásně zařídili tak, aby to všechno probíhalo plynule bez komplikací. Rok s koronavirem zvládli v domě s pečovatelskou službou, ve kterém žije přibližně 75 lidí, velice dobře. Dvakrát se tu prováděly plošné PCR testy, které odhalily pouze 6 pozitivních obyvatel. 7 z nich onemocněl až v současné době. Z Dačic Lucie Váchová. Očkovací centrum, které vzniklo v aule fakulty managementu v Jindřichově Hradci, je v provozu už měsíc. Za tu dobu zdravotníci naočkovali lidem z celého okresu přes 9000 dávek vakcíny proti onemocnění COVID-19. Nyní je v centru zavedena novinka, kterou mohou stejně jako naočkovaní využít i obyvatelé Dačic. Od poloviny března totiž Očko nabízí také odběry krve ke zjištění protilátek. Jindřichohradecké očkovací centrum na fakultě managementu za sebou má první měsíc provozu, který se dá zhodnotit pozitivně. Pouze zpočátku zde byly problémy s parkováním a značením ve městě, to se ale rychle vyřešilo. Do toho nám moc nepřálo počasí, tak to bylo trošku komplikované, ale jinak bych to hodnotila velice kladně. Co se týče pohledu z personálu, tak si myslím, že funguje vše naprosto skvěle. Osvědčili se nám studenti z Vysoké školy fakulty a managementu jako administrátoři, pomáhají nám úředníci z města, střední zdravotnická škola, jak už jsme říkali v minulé reportáži, takže já bych hodnotila velice kladně. Celkem už je v Jindřichohradeckém okrese naočkováno přes 9000 dávek vakcíny proti koronaviru. Počet už se blíží k 10 000. Z toho se první 2000 očkovali ještě v nemocnici. Dodávky vakcín jsou celkem plynulé, samozřejmě některé dny se neočkuje, nebo jsou pořád stále ještě výjezdní skupiny. V současné době jsme dostali informaci, že během měsíce dubna by se mělo velmi navýšit očkování a přijít vyšší počet dávek. Pořád se jedná o dávky od firmy Pfizer, Moderna nebo AstraZeneca, s jinými zatím nepracujeme a během dubna by se mělo očkovací centrum rozšířit určitě i na 12-hodinový provoz, mělo by jich přijít konečně. Víc. Jako novinku nabízí očkovací centrum v Jindřichově Hradci odběry krve ke zjištění protilátek na COVID-19. Tento odběr by vlastně sloužil k tomu, že se nabírají protilátky typu IgG, což slouží všem zájemcům k tomu, aby zjistili, zda mají protilátky po prodělaném onemocnění COVID nebo skrytě prodělaném onemocněním, o kterém nevěděli, anebo jestli mají protilátky po očkování. Toto vyšetření není hrazeno ze zdravotního pojištění, takže je určeno samoplátcům. Nemocnice Jindřichův Hrad stanovila cenu 500 korun, což se pohybuje na spodní hranici ostatních cen v Jihočeském kraji.
A funguje to úplně stejně, jako když se samopláci registrují na odběr PCR. Zájemci o testy na protilátky se musí objednat přes rezervační systém na webových stránkách nemocnice a částku 500 korun zaplatit předem. S potvrzením pak v domluvený čas do očka přijdou na odběr. Nabírá se z žilní krev. Po odběru žilní krve laboratoř mikrobiologická zpracuje toto vyšetření a SMS-kou odesíláme, zda v krvi protilátky jsou nebo nejsou. Pokud někdo bude chtít znát konkrétní hodnoty svých protilátek, může si dojít do nemocnice na mikrobiologii a tam si vyzvednout výsledkový list. Vzorky na zjištění protilátek se odebírají ve všední dny od 8 hodin ráno do 3 hodin odpoledne. Z Jindřichova Hradce, Lucie Váchová. Vánoční strom v dačickém centru musel jít k zemi. Jedle z kancnířova sadu byla už několik let nenávratně poškozená houbovým onemocněním. Protože šlo ale o dlouholetý symbol zimních svátků ve městě, najde dřevo z pokáceného stromu speciální využití. 20-metrová jedle v kancnířově sadu sloužila jako vánoční strom pro město Dačice do roku 2015. Posledních 5 let už radnice nechala instalovat jako hlavní vánoční symbol v centru města kácené stromy z okolí. U původní jedle byla totiž zjištěná houbová nákaza. Špatný zdravotní stav stromu se za poslední roky zhoršil natolik, že na jedli odumíraly celé větve. To znemožnilo případnou záchranu stromu, který by i po ořezání napadených částí postupně odumřel úplně celý. Na řadu tak muselo přijít kácení a dlouholetý symbol Vánoc šel v městském centru k zemi v pondělí 15. března. Najatá odborná firma se kromě kácení a rozřezání kmene postarala taky o úklid celého prostranství. Kmen pokáceného stromu se do kancnířova sadu nicméně vrátí, a to už v létě na dačickou řežbu, při které umělci ze dřeva vyhotoví nové postavy do dačického betléma. Dřevěné jesličky se v městském centru objevují pravidelně každý advent. Alespoň v podobě vytesaných plastik, tak pokácený strom zůstane součástí dačických Vánoc. Stejně jako ostatní školky, tak i mateřská škola Dačice musela kvůli mimořádnému opatření uzavřít všechna svá pracoviště, a to minimálně do 21. března. A zatím nikdo neví, zda školská zařízení pro nejmenší děti nezůstanou uzavřena i nadále. Děti tedy zůstaly doma, ale školky mají povinnost zajistit distanční vzdělávání předškoláků, tedy těch dětí, které letos v dubnu půjdou k zápisu do prvních tříd základních škol. Distanční výuka už se netýká jen školáků, ale od začátku března také dětí, které v příštím školním roce usednou do lavic v prvních třídách základních škol. Mateřské školy totiž zůstaly zavřené a předškoláci se musí vzdělávat z domova. Já musím říct, že jsme měli trochu štěstí s ohledem na to, že mateřská škola už prošla několikrát karanténou, tak i v této době jsme těmto dětem poskytovali vzdělávání distančním způsobem a minulý týden během jarních prázdnin jsme měli dostatečnou možnost se na to připravit na všech pracovištích. Já jsem si vědoma, že pro spoustu rodin je to další zátěž, protože kromě malých dětí mají třeba i děti, které plní povinnou školní docházku. Takže se snažíme tu distanční formu dělat hlavně hravou formou. Rodiče dostali možnost vybrat si, jakým způsobem bude školka jejich dětem vzdělávání na dálku poskytovat. Z 99% si rodiče zvolili možnost e-mailové komunikace, kde jim posíláme drobné úkoly, pracovní listy, ale paní učitelky jim natáčí i videa. No a se zbytkem rodičů jsme domluveni, že si materiály k distanční výuce převezmou osobně v konkrétní mateřské škole. Stejně tak se školka s rodiči domluvila na způsobu zpětné vazby. Tu mohou předat osobně nebo opět zaslat pomocí e-mailu. Všichni pedagogové se shodli, že distanční vzdělávání předškoláků pojmou především jako přípravu k zápisu do první třídy základní školy, který bude probíhat v dubnu. Tak my už máme vlastně bohatou zkušenost s distanční výukou, protože jsme byli 3x v karanténě a vlastně ještě na jaře. A já jsem se to snažila pojmout tak, aby ty děti mě nejenom viděli, nebo nejenom slyšeli, ale i viděli. Takže napřed jsme zkoušeli audio nahrávat hlas a byl to skvělý ohlas, protože maminka jedna říkala, že Klouček si myslí, že se s ním povídám, jako po telefonu, že mi odpovídal a myslel si, že budu na to reagovat.
Tak jsme to ještě zkusili jakoby povýšit o jeden level a začali jsme natáčet s kolegyněma videa, kde vlastně jsme se i mohli vidět. Natáčení videa bylo taky úspěšné a maminky naopak nahrávají snímky, ve kterých děti své učitelky zdraví a posílají i ukázky toho, jak pracovali. V těch videích se zabýváme normální výukou, tak jako ve školce. Snažíme se to, protože se to samozřejmě týká předškoláků nebo dětí v posledním školním roce před školou. Takže se snažíme připravovat hlavně na vstup do školy. Takže to, co se dělá obvykle ve školce, tak to vlastně děláme tam. Nejde jenom o pracovní listy, ale snažíme se třeba orientovat se v matematických představách, orientovat se v čase, prostorový, smyslový, všelijaký úkoly. Rytmizujeme, snažíme se rozkládat slova a tak podobně. Ze zpětné vazby na distanční výuku předškoláků je znát, že se v počítačové gramotnosti zdokonalují nejen pedagogové, ale i rodiče a samotné děti. Z Dačic Lucie Váchová. Na přelomu března a dubna se každoročně koná celostátní akce Ukliďme Česko. Ta proběhne i letos, i když bude kvůli koronavirovým nařízením hodně věcí jinak. V Dačicích se nebudou organizovat dobrovolnické skupiny na venkovní úklid. Město ale nabídne pomůcky všem zájemcům, kteří by se do úklidové akce chtěli zapojit sami a individuálně. Celý projekt se tentokrát chystá na sobotu 27. března. Já bych chtěla všechny občany Dačic a místních částí pozvat na akci Uklíďme Česko, která je v letošním roce naplánovaná na sobotu 27. března. Uklízet se může celý den, většinou tato akce probíhá dopoledne, ale bohužel, jak letos máme covidovou krizi, tak i letošní akce je trošičku jiná. Město teda nebude provádět nějaký organizovaný úklid. Vyloženě to záleží na všech dobrovolnících, kteří se můžou spolu sejít a nějaký úklid si provést, nejlépe okolo domu nebo tam, kde ví, že je potřeba uklidit, tak to můžou uklidit. Město nabízí teda ochranné prostředky, to jsou rukavice, dále je možnost potom si na městě vyzvednout pytle úklidové a potom všechny sesbírané odpadky je nejlépe dávat na svozová místa sběrných odpadů, což jsou vlastně kontejnery, které se nachází na různých místech města a místních částí. Všechny ty úklidové prostředky a ochranné prostředky je možno si vyzvednout u koordinátorky Zdravého města, paní Ilony Brabencové, nebo Ilona Brabencová, když tak podá další informace, co se týče úklidu. Do tvorby kulturních zážitků v internetovém prostředí se zapojila taky dačická knihovna Matěje Mikšíčka. Pro svoje příznivce natočila prohlídkové video v duchu oblíbených žánrů. Snímek vznikl jako náhrada za zrušené akce při březnu Měsíci čtenářů. Březen, Měsíc čtenářů, nemohla dačická knihovna Matěje Mikšíčka opomenout ani v době koronavirové epidemie. Namísto zrušených akcí pro veřejnost natočila pro své příznivce video. A protože je společně s dalšími 30 knihovnami v republice zapojená do projektu Fantastická knihovna na podporu čtení žánrů fantasy a sci-fi, téma videa na sebe nenechalo dlouho čekat. Techniku zajistil kulturní dům Beseda, kamera a střih šly za radničním odborem kultury a cestovního ruchu a v nahrávce se ukázali herci z místního ochotnického spolku TIL. Výsledek je videoprohlídka se spisovatelem Matějem Mikšíčkem, který na své cestě knihovnou potkává známé postavy z fantasy románů, třeba zaklínače Geralta z Rivie, čaroděje Gandalfa z Pána prstenů nebo Harryho Pottera. Diváci se před kamerou podívají do prostor nové přístavby a čítárny, ale i na další místa v knihovně. Filmovaná prohlídka má ve výsledku jen několik málo minut. Za vším ale stojí celé hodiny práce. Video zveřejnila knihovna na svém novém YouTube kanále, kam chce postupně přidávat i další příspěvky a podívat se na fantastickou prohlídku můžete taky v aktuálním vysílání naší městské televize po skončení dačických zpráv. Dačické zprávy jsou na konci. Díky za věnovanou pozornost a s dalšími příspěvky můžete na naší městské televizi počítat už 26. března. Tak se do té doby mějte co nejlépe.